Strana 8 před cvičením dvě je několik žlutých rámečků, postupně si je projdeme. Jestliže libovolné číslo násobíme jedničkou, číslo se nemění. 8x1 rovná se 8. Ano, mám 8, 1 korun, takže mám 8 korun. 9x1 rovná se 9, 3x1 rovná se 3, to je jasné. Jestli, že libovolné číslo dělíme jedničkou, číslo se nemění. 8 děleno 1 rovná se 8. Mám 8 jablek a dávám je na jeden talíř, takže tam jsou všechny. Všechna jablka. 8 děleno 1 rovná se 8, 9 děleno 1 rovná se 9, 3 děleno 1 rovná se 3. Jdeme dál. Jestliže libovolné číslo násobíme nulou, výsledek je vždy nula. 9x0 rovná se 0. Takže třeba 9 talířů prázdných, kolik na nich máme, čehokoliv. Nic jsme tam neměli, nemáme tam nic. 8x0 rovná se 0, 4x0 rovná se 0. Nulou dělit nemůžeme. 5 děleno 0. Rovná se, no nerovná se. To je tady přeškrtnuto, to je hloupost. Takže já mám 5 jablek a nemám žádných talíř. No, prostě to nejde, to nerozdělím. Ale nemám žádné jablko a mám pět talířů. No a na těch, praz... na těch talířích nic nebude, protože nemám co tam rozdělovat. 0 děleno 5 rovná se 0. Takže, co si zapamatujeme? 5 děleno 0 nikdy. nikdy, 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 nikdy. Tak, cvičení 2. Vypočítejte násobení, dělení. Jedno. No, tohle to nebudu ani ukazovat. Žádný příklad. Prosím vás, tužka papír přerušte si na chvíli video a za chvíli ukážu výsledek. Takže 3, 2, 1, teď. Máme výsledky? Bezvadný. Takže řešení, násobení jedničkou, číslo se nemění, děleno jedničkou, číslo se nemění, násobení a dělení nulou, výsledky nula a tady je všechno. Tady je násobení jedničkou a násobení nulou. Máme správně, výborně. Takže co? Zopakovali jste si násobení a dělení jedničkou a nulou.